Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát jsem tady s Tomášem a se Stojem a jdeme skoknout na naše oblíbeného tvůrce. Máme třetí mikrofon. Psych. A tři mikrofony, kámo. No dobrý, na co se budeme koukat no tady? No dneska, kámo, jsem vám chtěl ukázat, co teďka, jako, jak se má tady, jak, co dělá. Okay. Ne. Že by jako nechtěl dělat content ze svý dcery, že by to nikdy jako neudělal. Jak říká pan prezident, no, jen hlupák nemění své názory. Potom co uviděl, že jednou jí dali do videa, jo, že to mělo vyrůst. A že to vydělává, kámo. A on, kámo, možná to je business. Kde začneme? Kde chcete začít? Chcete vidět prozkoumávač? Jak se ti stalo tohle? Jak máš bebí? Skákal na vtáž. Na polštář? Jo. Arianka opravdu chtěla prostě skočit na polštář. Polštář byl na kraji postele. Postel je u zdi. A je tam takový, u babičky se to stalo, tam takový lemování dřevěný, který je asi 2-3 cm od zdi. Proč prostě toho děláš jako short? Prkno, jo, nalepený na zeď, takhle kolem Oblok. Postele. A prostě Arianka skákala na kámo, polštář. Kámo, já to nerozumím, prostě představ si, že by si tvoje dítě rozseklo takhle čelo, kámo. A ty první věc. A první věc vytáhneš mobil a začneš jí točit. Kámo, content is king? Představ si. Moment, ještě jednou. Můžeš to dělat ještě jednou, já jsem to nekečnul. A on to smazal ty videa už, ne? Protože byl ty jako... Ty shorty smazal, no. Teď dobrý, ale pak to dal, vole, tady do tohle. Dal to do vlogu, no. Protože pan Sibiřan, shoutout pan Sibiřan, ho jako vyhlásil, že v jednom videu. On to zacenzuroval, ale on to potom všechno smazal a dal to pryč. Já si spíš myslím, že tam byl problém s YouTubem. Jako, myslíš taky, si, myslíš si, že jako spíš jo? Než to, že by dostal hate? Podle mě na Tarase jako hate jako, jako nefunguje. Nám se stalo, když jsme dělali, že jo, nějaký Reddit reakce nebo takovéhle věci, tak no, často to třeba označilo video, že tam je, že to je jako, že to je nevhodný pro inzerenty, protože tam je jako injuries a tam bylo, jo, že někdo jel třeba na motorce a spadnul jenom. A teď si představ, že dá jako dítě s rozseknutým čelem a točí tak, že přes celý záběr je to rozseklý čelo. Jako já bych se ani nedivil, kdyby mu to jako flagnul YouTube. Je možný, že ne, ale jako vůbec bych se tomu nedivil. Tady po... Jízdí, takže minula polštář a přímo... A jako vypadá docela v pohodě na to, že má rozseklý čelo. Do tohohle místa a tam si to rozsekla. Já jsem se jako malý taky rozsek čelo, kámo, a nikdo mě nenatáčí. Tak naštěstí, kámo, se jí nestalo nic horšího. No jasně. Zraněnou. Teďkonc to má pár dní, v podstatě to má nosit týden, 7 dní, teď to má třetí den od té nehody a dali tam takovýho motýlka, takovou náplast, která jí to má jakoby držet u sebe, aby jí to srostlo, takže jí to nešili. Není to teda její první větší úraz, ale stane se prostě. Aha. A kde jsou vlogy tady? Proč jsi nevydal o tom žádné vlogy? Asi proč jsme neviděli ty předchozí úrazy na shortu. Ká Arianka si zlomila třeba nohu, víš co, a proč je tam nevíme? Kde pane jsou ty vlogy? Bože, kámo. On je to... já si vždycky říkám, že tady nemůže jít, jakoby, víš co, po tu hranici toho, co je jako dobrý ještě. Protože jsou takový ty family channely na YouTube. Mm-hmm. A tady dělají to sami. A všichni říkali, kámo, to je crazy. A už to jakoby lidi nedělají, že jo, protože jim dochází. Kámo, možná, když dávám svoje dítě na YouTube a ukazuju jako svůj family life, tak to možná není dobrý pro to dítě a celkově pro moji rodinu. Cože? Protože si pak já dítě... jsem rodič, já o tom budu rozhodovat. Jo. Představ si, že jako za 10-15 let teďka koukne na nějaký ty videa, třeba kde... Jí honí s umělým hovnem. Nebo... No, nebo Stáňa, kámo, kdy říká nějaký věci o tom jejich manželství. A ty řekneš, kámo, proč byste tohle dávali na internet, jakoby? Když on byl, on je mega populární, že teďka jako díky těm shortům úplně vystřelil, že? No to je ono, to je pravda. Teď má úplně šílený view za měsíc, který má z většiny ze shortů. No. Takže když dělá tyhle ty věci na shorty, tak to jako je vidět reálně. No. Fun fact, kdybyste nikdo nevěděl, tak tady Stej vlastně se učil u tady jeho parkouru. No, kdy to lidi ví reálně. Jo? Jo. Debilní keci parkouru. Debilní keci parkouristů, kámo, co je nejlepší video, co jsem kdy vydal. No, jasně. Já bych vám chtěl ukázat ale nějaký hoši funny video, aby jsme se zasmáli, aby to bylo funny video. Silly funny... Goofy. Je to silly a Goofy a? Jo, já doufám, že má Silly Goofy editora, kámo. Já mám který Goofy mu není víc jak 30. Náladu dneska, takže budeme Goofy videa jo dělat. Můžeme se zasmát dnes. Jo. Jo, hezky to nastříhej, ať to dává smysl. A já teď poletím na ten mobil tím dive rolem. Robine, ty to určitě zvládneš, teď to dej dokupy tak, aby to video vypadalo skvěle. Dík. Ty vole, tady to si děláš, prdel! To si děláš, prdel! On edituje na notebooku. Jo.
Proč ten týpek křičí, kámo? Jakoby takhle, potichu. Tady ho videa podle mě můžeš editovat i na telefonu, kdyby jsi chtěl. Dobrý, ale jako kámo. Já vím. Tady vydělává jako dobrý peníze, nemůže editor vykoupit kompa. Ne. A křičí potichu, protože vole... Má vedle rodiče, vole. Nebo něco. Jako vypadá, že stříhá v dětském pokoji, no. A tak na jednu stranu. No, tak co? To je velmi vtipná scénka, Rady. Moc jsem se zasmál. Takže tady řekl, poletím přes telefon, nastříhej to. A bylo to velice, velice silly, až jeho Goofy a stříhač musel rozmlátit klávesnici a přitom se koukal do notebooku, kde nebylo žádné video vůbec otevřené, ale byla tam otevřená složka se záběry. Vtipné! To by tam přišlo fakt vtipný. Já jsem to fakt feeloval, jakože když jsem střílel ještě prvnou hodně videí. Já takhle, hele, feeluju, že se takhle občas cítíš, samozřejmě. No jasný. Ale nejsem si úplně jistý, jestli bylo to tohle je dobrá scénka. Bylo to funny. Ok, zasmáli jsme se. Podle mě nevíš, co je dobrý. Epický. Doufám, že to točí tady, kámo. Rozbitý iPhone. V tom, že tady šel skákat a my mu na mobil dáme fotku rozbitýho mobilu. Co? To je ten prank toho, že prostě jako, že já se kouříš na mobil, a mám rozbitý tisko, protože tam je ta fotka. Kámo, proč je to rozbitá? Proč je to video točený jako na vejšku? 9-minutový video. Tak se zblázněš, uvidíš, tak, má rozbitý svůj milovaný iPhone. Ty když to pustíš na mobilu, tak to uvidíš normálně na vejšku, že jo? Ne. Takže to možná to zkouší. Já vím, třeba to zkouší optimalizovat, aby se lidi koukali na vejšku na to video. OK. Jako takhle, jestli to je hlavně celý natočený na vejšku, tak... Proč bys to střílal na šířku, že jo? Jo, tak jako jasně, ale... Ježiši, proč mám rozbitý telefon? Co to je? It's a prank! Ty chlupatáky! Ježiši, proč mám rozbitý telefon? Co to je? It's a prank! Ty chlupatá opice! Všichni na tady kempu ví, kde... Dostal hejt, kámo. Kámo, já jsem vystřídl tady tu část, pokaždý, když budu dělat prank na někoho. It's a prank! Ty chlupatá opice. Hele, jsou to děti, kteří jsou na tady kempu. Chtějí s tady natočit video, chápu, dobrý. Tady chce s nima natočit video, vole. Content, no to je pravda. Content, to je pravda, to je true. Kámo, chceš... Chci. Já se chci jenom zeptat, jestli jsi s tebou tady zacházel taky na tom takhle, jako by, na těch jeho workshopech. Ukáž. Lidi, jdeme na Double Kong. Moment, moment, kde mám druhou překážku? To je divný. Najdem borce, co bude rád moje překážka. Kámo, to jsem byl tak moc já. Kámo, ten týpek v modrém triku je lepší herec než tady. Kámo, já být rodič a vidět tohle ten záběr, tak dítě už asi nedám na parkourový jako, trénink. On je hrozně divný, jak teda se úplně posunul někam do prdele. Vem si, že on byl jako poměrně normální týpek, který dělal, vole, tutoriály parkourový a tohleto. Najednou, vole, dělá tohle, co to je? Kam se dostal, vole? Pokud ti chybí překážka, můžeš skákat přes děti, přes které ti platí. Jako je jasný, že to nebyl si nějak špatně, ale prostě, kámo, je to vypadá to tak divně, kámo. Prostě ten frame toho. Crazy. Kámo. Pauzí to, pauzí kámo, to. Kámo, počkej. Teď chceš překážka. Tak zůstaň. Ještě ty ho výrazí u toho, kámo. Ano, přesně tohle. Přesně to jsem chtěl, kámo. To je ono. Tohle se ti stalo. Ne, to jsem, kámo, to jsem tak moc já. This is so me. Jo. Proto se teď na internetu naváží do ostatních lidí. Jo. Protože má dětská trauma, kámo, z tady kempu. Už nikdy nemůžu skákat parkour. Jediná věc, kterou jsem miloval ve svém životě. Tady ty jsi mi ji vzal! Vtipný kluci. On zajedl. Jo, je to sranda. Já jsem Avenger. No dobrý, jdeme dál. Sorry. Dobrý. Crazy. Nechápu, tyvo, co to je? Kamu, to nechápu, co to je, to je strop. Jak se jmenuje česky? Sasulka. No, rampouch. Rampouch. Akorát to není led, ty vole. Ty bílý skvrny mě docela děsí. Rampouch, akorát to není led. Jo? No. Krápníky, kámo, našli. Je to ale rampouch, vole, je to není led, vole.
Co je? Čemu se smějete? A čemu tam je stalagnit? Ty vole. Dám pouze z dola, kámo. Ale tady je fakt. Tam je někdo jde. Tamhle. Tamhle někdo jde. Vidíš ho? Kolem dokola jde. To musíš ho někdo vychcat prostě za křoví, vole. No jasný, a tady. Pan tam venčí psa. Policie, už je tady policie. A kde ta mumie? Proč? Bude tam. Co si myslíš, kde bude mumie, kámo? Podle mě odejdou pryč úplně a půjdou někam jinam a tam bude mumie. Já se bojím. Hej, Vova, teď je fakt tma. Já nesnáším horory. Já taky. Co to bylo? Ježiši. Jo, počkej. To je tam mumie už? Jo, ty vole. Teď bude. Teď. Co se zakopla mumie? Čekej, čekej. No? Je na záchodě. Tady jsou ale sprchy jenom. Sere. Posrár. Tady ne, kámo. Kámo, tam mumie, tam já posrár. Hej, my jsme ve slepý uličce, hopu. A tady jenom. Aaaa, ne! On posrár. Ty vole, co? A je tam to mumie? Hej, dveře. Ježiši. Vová. What the fuck? To je jaký pytel, ne? Ty krávo, hej, pojď, ale zdrháme! Co to je? To je epický. Ty krávo, máma! To jsem se posral, hosty! On posral. On se posral. On se fakt posral, ale... Fakt posral. Já jsem to předpověděl. Do prdele! To byl člověk, že jo? To byla mumie nějaká. Zamotaná úplně celá. Nepůjde mu pomoct? Třeba ho někdo unesl? Jo, ne, ano. Takže tady teď dělá jakoby vlčku v obsah. Jo, on reálně ale lepší kamera. Věc. Lepší kamera. No. Co on vlastně dělá? Je furt, vole, parkourista? Jo, no, není, vole. Jo, je. Právě teď tam ohybá ty děti, vole. Jazyk překážky. To máš jazyk překážky. To je starý, vole. To dělají parkour na ambasádě, vole. Je v Plzni, vole. Co to je? Ej, jo. A teď skočí. Tady má tajný OnlyFans, kde dělá takový ten obsah, že seš giant a šlapeš prostě na kameru a spletl si, kámo, kam to nahrál ten short prostě. A spletl si i, kámo, místo, že to začal nahrávat na tom workshopu s dětma místo. Oh, shit. Já doufám, že teď skočí prdělí na tu kameru, kámo. Sit on my face. Tady jenom, OK. Dobrej, kámo, to dobrej jsem dělá. Udělá bekovole na tu kameru, že jo. Kámo, co se děje? Hej, Robine, nastříhej to, ať to vypadá dobře. A Robin, který se musí 5 minut dívat na jeho prdel z podledu, vole, rozmlátí klávesnici. Já už jsem to teď pochopil, ten vtip, vole. Já jsem to předtím nepochopil. Vidíš, je to funny, vole. To je to, teď je to vtipný zpět. Robine, omluváme se. Oh, sorry, no. Je to... Holky zlobí a kluci jsou hodní. Ne, fakt, ne. Jo. Hele, kluci, hej, mám nápad, budu si dělat prdel ze svojí dcery a budu si to točit, dám to na YouTube a content. Budu dělat jakože Arianka dostala záchvat v steku, hahaha. Content, kámo. Jo. Hej, to je hustý, ale viděli jste Austina Powerse, jak tam Dr. Evil měl to minimi, Mario, no. Minimi, kámo, tak jako Arianka fakt vypadá jak Stáňa, jakože jí jo, mega podobná, co? Je, prostě kámo Stáňa, ale jenom mladší, prostě taky si, kdyby viděl Stáni fotky z dětství, tak si představuji, že vypadá takhle, kámo. To je jako docela hustý, jak jsou si podobný. Ahoj, Duseko, děsí. Dneska tu máme další poskouhávku a tentokrát... Kdo uteče vyhraje? No, co nic? Co nic, Vova? Finálně. Sonic. Ne. Sonic Ježek. Slova, finálně. Kámo, jakože je rychlej. Sonic vypadá dobře. Kámo, ten thumbnail. Nebo ten, kámo. Kámo, Erorik by to scénil. Kámo, pošli to Erorikovi, dohodnotím vaše kanály, vole. Jakože jde po rukách. Se jenom naklání a tím... Věřím. Random paní. Jau, to je těžký, to jsem nevěděl, že to bude tak těžký. Kam předstíráme, že internet v roce 2012, prostě ta skupina. Čím, jak to má kámo na ty koule, tohle no. Ty vole, on si udělal intense intro normálně na tuhle sérii, kámo. Tak jdeme, kámo. To je opatrně. Slyšeli jste někde jako třeba varování? Hej, děcka, nechoďte do upoštěných bo... Ne, budou vy tam... Jako možná bys tam nemusel líst, hej. Není to dobrý nápad. Kanála, to zase dělá spoustu lidí, vole, víš co, jako ale ty dobrý nalávačky, vole. Je to, že... Seš kanál, co má, vole, jako já tomu rozumím, 15 nebo jako... 20 milionů zhlédnutí měsíčně, nebo kolik, vole, nebo já nevím, kolik má teď.
A koukají na to děcka, no. Koukají na tebe nejvíc děcka a vole, tvoje 12-minutový video je, že každý 3 vteřiny řekne a pak, vole, ani nedá žádný varování. Tak, kámo. Na tím nepřemýšlím. A my přece, máme žlutý dolary za každou blbost, kterou řekneme, kámo. A ukážeme. My nejsme v těch videích ani zprostý. My to kvůli tomuhle tomu, že jo, právě cenzurujeme, ty vole. A on, kámo, tam prostě říká pytel a prostě, kámo. No to mi na tom přijde spíš divný. Jako, to jestli to YouTube zpeněží nebo ne, tak jako pláčem na špatném hrobě, že jo? To si musíš stěžovat do YouTube, ale no, vlastně. spíš mi přijde jako hloupý, že musí vědět, pro koho ten obsah dělá a že hele, a neříkal on náhodou v tom Real Talku, že jako nejlepší YouTuber a že mu vadí, jak třeba YouTuberi mluví sprostě a když mu ona řekla, jestli mu to nepřijde pokrytecký, tak on jako ne, to jako já chci být slušně. Neříkal to tady říkal náhodou. To, no. Přijde mi to zvláštní. Pamatuju, když my jsme natočili Teslu a dali jsme tam do popisku i do videa varování, ať tam lidi nechodějí a tak. Jo, tak a pak tam nějaký děcka šli, tak jako udělali reportáž do televize, kde stáli dva měšťáci u plotu, který, kámo, 30 let vypadal úplně stejně. Když my jsme tam lezli, jak ten plot vypadal úplně stejně. A když tam přišla televize, jak řekli, no tady, minulý týden jsme to tady vyspravovali, no a už to je zase rozstříhaný ten plot, no prostě. A předstírali tam, že se o to jako hrozně starají. Jo, a udělali reportáž, jak jako YouTubeři natočili, že jdou do továrny starý a teď tam chodí děti a hrozí jim, jakoby, že se jim tam něco stane a tak. Že do té testy chodili tyhle všichni fotit. Jakoby tam, no, ale my jsme tam chodili fotit a točili video. A já neříkám, že tam nechodili děcka dělat kraviny. Ale jako my jsme všem řekli, ať to nedělají, vole, a to no, tady ani ne, hele, nejseš naivní, je ti jasný, že i když to tam napíšeš, že to ty lidi... Samozřejmě. Budou, ale aspoň to minimum můžeš udělat. Aspoň to minimum. Na co, kámo? Co tam je? Já mu řeknu, že jdu na záchod a uteču domů, to. Co je? Co se stalo? Jsi jenom srandu udělal jsi bez vás. To si děláš srandu. Udělal jsem si srandu. To si děláš srandu. Dělal jsi srandu? Myslíš si, že si dělal jsi srandu, jo? Indeed. Jo? Ano. Jo? Kámo, a teď se zastaví se to video, vole. A editor. Chcete být milionářem hudba? Kdo si dělal srandu? Tyve, no jasně. Nebo bankéř. Kámo, miluji, jak mu přidal ten efekt toho a teďka dělá, že to slyší prostě. On to slyší, kámo. Já říct, že jsi parchant a v tu chvíli nějaký zvuk se tam objevil? Believe me, been there, done that. Kámo, objevil se zvuk. Střih, hele, Robine, přijde nám, prosím tě, vole. Spooky sound, jo? Hajzlo, ty vole, já ho zbožňuju. Jak tohle to Robin se stříhal, nechápu, kámo, ty dveře. Tady jsou nějaký železa nad dveř. Železa. Jako traverza. Jo. Co to je, sakra? Nějaký železa. Hej, vem mě za kameru. Vem mě za kameru. Moje kolo. Kámo, co to bylo? Počkej! Teď, kámo. Ne, pojď sem, nechoď ode mě, pojď sem. Já nemůžu být sám. Co to bylo, vole? Já nevím, ale šel bych někam vyš. Jdeme. Pryč. Je, co to je? Co to? Co to? To byla rukavice, co se hejbala? Ježiště. Ty krávo, jdeme, pryč. Cože, to byl Among Us, co se ventoval? Kámo, Oscarovej scénář, videa prostě. Nebeže po těch samých storech, jo. Policie! Jo, počkej. Policie! Všechno to tu korupcíní je! Hej, co tady dělají, sakra? Ajajaj. Kámo, tak to vůbec nevypadá jako policejní maj. Oni sem svítěj. V Americe. Oni tam svítěj. No. Kámo, oni to ještě neřekli, oni natáčejí v Americe, víš? Jo. Potichu. Po špičkách, kámo, zdaj. Ano, potichu, jo, že by neviděli ty světla. Světla, ne asi. Ale proč taky ne? Potichu, aby nás slyšeli policajti teďka, hoši. Američani, vole, oni nám nebudou rozumět, ale když budeme mluvit česky, to je v pohodě. Oni nebudou vědět, kdo jsme. Chceš běhat, jako jestli chcete běhat, vole. Hele, pojďme udělat takovýhle video prostě a dáme tam, vezmeme Adise, dáme mu tu polystyrenovou hlavu prostě. Zase, jak minule. A bude hrát prostě mumie, vole. Dobře.
Proč jsme neudělali taky video ještě? Jo, jo, ok, tak najdem nějaký jako opuštěný video. Chybí mi ta doba rady, kdy jsi dělal parodie na tyhle videa vyloženě. Že si netočil dobře reakce, ale dělal si parodie prostě. Dobře, pokud tady jsme bude dělali 24 hodin ve vaně prostě a všechny tyhle... Dobře, vole, dobře, to bylo dobře, dobrý, kámo, dobře, dobře, to bylo dobře, hele, pokud dáte... 3 lajky. 4 lajky. Ty vole, ne, rady, to už ne, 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 to je blázni! Já to fakt chci natočit, vole, uklidni to. Třeba půl lajku. Dobře. Třeba půl lajku, jestli dáte, tak natočíme parodii na prozkoumavačky. Ok. Ticho! Ty vole, co to bylo? Něco tam prošlo. Co to bylo? Kámo, nový Outlast vypadá docela dobře. Zajetí démonů 4. Podívej se to. To je nikdo. Kde je? Kam šla? Hej, to vypadalo jako hol... Kámo, bude to Ondra Voček. Tam, tam, tam! To by byl plot twist. To vypadá... Blondýna, kámo. Ty vole. Bude to Arianka, kámo. Utečte, co? Kámo, kdo to psal? Co je? Jo, já jsem vyhrál, yes, kámo. Vyhrál. Já vyhrál. Já jsem vyhrál, jo. Když utekli najednou. Když utekli spolu, jo, mohl počkat. Ale máme první. Mohl počkat u toho bokra a vylíz druhý. Ne, vem si to. Tyjo, takhle v keši. Jo, prášelky, díky. Kámo, co dělá, vole, za práce, že má v keši 30k, kámo. Už se mi to nosí, jen tak. Šel nakoupit, do Žabky. Šel si koupit kozla. Mají do 11, vole, to je v pohodě. To stihnou ještě. No dobrý, no, co říkáte? Na tvorbu, tady ho. Dobrý? 10? 10. Čím dál tím lepší. Už to je, bude jenom nahoru. Já jsem si vždycky myslel, že tam byl pík, ale... Očividně. Pořád mě překvapuje. Není zač, že se vám tohle co mohl jako ukázat. Vydejte like a my natočíme prodej na prozkoumavačku. A musíme jenom najít nějaký opuštěný objekt. Nejlíp, nevím... Kde straší? To je služba. Slyšel jsi to? To bylo crazy, hoši! Uuu, a.